tohle je náš nový projekt. Je to Audi 80 z roku 1992 s legendárním pohonem všech 4 kol Quattro. Bohužel naše Audi je na tom trochu hůř. Kdysi to byl ambiciózní projekt, ale bohužel byla opuštěna a ponechána shnít. Předchozí majitel řekl, že před odstavením jezdila, ale odešla palivová pumpa. A já se ji rozhodl zachránit. Výhodou tohoto auta, že je to projekt, tak v něm máme spoustu náhradních dílů. Pojď se podívat. Máme dveře, šíbr, chladič, dveře, kardan, těhlici, celou přední nápravu, ramena, kufr a motor. Díly k motoru. Spoustu bordelu. To není k tomu. Ale nejhorší část tohohle z toho auta, protože zaprvé tohle nevím, jak budu spravovat. Od předchozího majitele nám bylo řečeno, že na auto spadl led a fakt jsem zvědavý, jak se nám tohle podaří opravit. A není tam koberec, takže podlaha a vidím až na zem. To je krásný.